tým Lesů České republiky. Z lesa na stůl. Kolik dám tvoří váš tým? Dám, jsem tam sama a mám dva kuchaře kruce. No tak to je správný, ženská vláda, chlapům, to je dobře. Můj úkol byl zvěřená, takže zajištění, včetně stažení, bourání, všechno bylo jako moje starost. Takže vidíte, přátelé, jsme rádi, že mezi námi, myslím si, jsou taky takovéto ženy. A je to jedině dobře, protože ženy tu naši myslost krásně zjemňují a obohacují. A já vám přeju, ať vás ty chlapy poslouchají, ať ten kuláš dobře dopadne. A až budete na tom nejvyšším stupínku třeba, tak si, když tak ještě popovídáme. Takže ať se vám daří dobře. Tým Lesů České republiky.